Piráti vznikli v roce 2009 z iniciativy svobodomyslných lidí, kteří si uvědomují význam internetu pro budoucnost lidstva. Od založení jsme urazili velký kus cesty, a to z velké části díky lidem, kteří pracovali nezištně, bez nároku na odměnu a často vedle svého zaměstnání. Právě na nich stojí největší bohatství Pirátů. Nejsme totiž obchodním projektem ani záchrannou stanicí pro neúspěšné politiky. V roce 2017 jsme uspěli s nejefektivnější volební kampaní v historii České republiky. Za minimální náklady a s pomocí stovek dobrovolníků jsme získali přes 10% hlasů ve volbách do Poslanecké sněmovny. Řada dobrovolníků časem vstoupila mezi Piráty, aby mohli sami věci měnit. I proto mají dnes Piráti téměř 1000 členů a další tisíce registrovaných příznivců. V říjnu proběhnou komunální volby a také se bude volit 27 senátorů. Máme buňky ve všech krajích, proto rádi přivítáme každého, kdo by nám chtěl pomoci s kampaní. Způsobů, jak se zapojit, je celá řada. Roznos novin, rozvážení materiálů autem, psaní článků, tvorba grafiky nebo organizace nejrůznějších akcí. Pro všechny, kteří se nám rozhodnou jakkoliv pomoct, jsme připravili registrační stránku nalodění.pirati.cz. Pokud se chcete zeptat osobně, jak můžete Pirátům pomoci, spojte se s krajskými koordinátory. Kontakty naleznete na stránce wiki.pirati.cz/koordinátoři. Dobrovolnictví je nejenom práce na společné věci, ale také příležitost seznámit se s prostředím Pirátské strany a organizací volební kampaně. Vážíme si jakékoliv aktivity a děkujeme všem, kteří nám pomohli a pomáhají. Pokud se chcete o Pirátech dozvědět víc, navštivte naši stránku www.pirati.cz. Držíme kurz